Politici, poslanci a senátoři vás každý den zásobují nepřeberným množstvím svých chyb, přehmatů, hloupostí. Je úplně zbytečný to denně číst nebo se tím vůbec zabývat. Ať se totiž k moci dostane Petr nebo Pavel, červený, modrý, oranžový nebo pruhovaný, na důležitá místa dosadí kamarády, své vazaly nebo rovnou bílé koně. Ti pak, ať už svojí neodborností nebo hůře na objednávku, dělají botu za botou a samotní politici jim svojí diletantskou legislativní smrští slonů v porcelánu velice dobře sekundují. Záchranka vozí údajně 2 hodiny pacienta po Praze s problémem srdce, než ho někam umístí. Pokud je to pravda, tak bych okamžitě vyhodil ředitele záchranky. Pokud se stane, že 5-10 minut někdo nemůže udat pacienta s těžkým srdečním postižením, ta posádka té záchranky má právo zavolat nadřízenému až k tomu řediteli záchranky. Zjednej okamžitě nápravu. Ministr, který zjistí až z médií, že je něco takového možné, je úplně zbytečný ministr. To je šašek. Každý šéf firmy si prohlédne svou firmu, jak funguje, se seznámí se vším, dohlédne si na to. Ministr zdravotnictví neví, jak mu funguje zdravotnictví. Záchranná služba je místem, kde na přehmaty či neschopnost partičky ve vedení a také na zmršené zákony mohou lidé doplatit zdravím, dokonce životem. Ostatní oblasti sice nejsou tak nebezpečné pro jednotlivce, ovšem pro přežití celku jsou také vražedné. A když s každým novým ministrem a změnou politické garnitury dosadí ta současná klika do vedoucích funkcí strategických podniků a dozorčích rad polostátních firem své dráby, viz nynější Babišovy rošády v ČEZu, v ČEPRu, Aeroholdingu a dalších firmách, obrat k lepšímu může čekat jen chorobný optimista a blázen. Dalším nesmyslem je následující. Ministrovi obrany bude radit Kateřina Neumannová. Nějakému herci bude radit běžkyně na lyžích. A vy to budete platit. Co pak nevíte, jak skončilo mistrovství v Liberci? Naše armáda stejně už nemá takřka žádný sport. A jak chce běžkyně na lyžích, sice medailistka, radit oštěpářce, aby vyhrála zlato. A pokud bude radit tak s financema, no potěš pámbu. Po mistrovství v Liberci to bude zas pořádný ranec. Tohle je z vaší kapsy. Vy všichni se na tohleto musíte skládat a trpně koukat, jak vám takhle rozhazují peníze. Už i zarytému zastánci parlamentní demokracie musí být jasné, že zvolením nových politických reprezentantů dáváme vždy moc do rukou jen novým nebo staronovým loupežníkům. Ti se vždy budou starat jen o svůj prospěch. Další úžasná věc. Úřad vlády chystá kulový blesk. Nabírá desítky úředníků. To ovšem stojí za to. Vládních úředníků přibývá a ve Strakově akademii už plánují akci Kulový blesk. Důvodem je to, že šéf lidovců a vicepremiér pro vědu a inovace Pavel Bělobrádek vytváří kolem sebe nový úřad, který by měl být až 40 úředníků. A pozor, a nechce skončit jako Karolina Pík, pro níž se za Nečasovy vlády už ani nenašla kancelář. To chcete ještě nějak komentovat? Za chvíli dosáhne státní dluh 2 bilionů korun. A co chvíli slyším, vy všichni to dlužíte. Každý z vás dluží x tisíc korun. No, tak pokud je to pravda, tak svůj dluh zaplaťte. Pokud to není pravda, tak vy nevíte, co máte dělat. Nestačí změnit herce, musí se změnit hra. Nestačí změnit politiky, musí se změnit systém. Už víc jak poslední rok přemýšlím o tom, jak dosáhnout změny. Já to nedokážu. Musíte vy všichni,
Já můžu být maximálně vaše svědomí. Sám neudělám nic. Je hloupost zvonit klíčema a nevědět, co potom. Já chci změnu a tím to hasne. Než začnu zvonit, musím vědět především, co nechci a z toho odvodím teprve, co chci. A až vím, co chci, tak už je jenom malá cesta k tomu, najít způsob, jak to chci a jak to zrealizovat. Bez vás to ale nepůjde. Vy všichni, co chcete nějakou změnu, se o ní musíte zasadit. Rozumíte tomu? Ten paskvil je pořád jenom z jednoho místa, z vlády, od politiků. To pořád chcete.